Takže zdravím vás u dalšího let's playe na hru I'm Live a jsem naživu u mikrofonu Maser.cz na YouTube je zde 12. Minule jsme se dostali vlastně sem do půlky, asi zhruba. Teď nás čeká další půlka, doufám, že tam že to vyřeším rychleji než minule. Jo, tady tudy. Ne? Tak tam slez. Nejde? Proč se ti tam nechce? Ty, on je v pohodě. Tam slez. No. No nech. Ach jo. Neposlouchá někdy. Ok, ty tam si sednu a do toho křesla budu sedět. Kudy dolů? Tudy ne. Já to teda zkusím, pokud to půjde, přeběhnout na druhou stranu. Což nepůjde, to bych se... ale... To bych se dostal dolů. Což nechci. Jo? Takže... Proč nechceš jít dolů? Jinak jsem vyplácal v minulém let's play docela dost. O, to je tady, ha. Mám jednu skobu, jsem získal. Musím teda... Co... Jej, teď jsem to pokálel. Op! Nejde to tudy? Jo. Space? No space? I don't think I can make that drop. Vážně? Kve, tak kam? Ečko. Tak. No, super. Tak mi tam skočíš? Neskočíš. Too high to drop from here. No, spin direct on left, reach. Tak vlevo vpravo, no. A nemůžu, prostě to nejde. A já se nechci doplňovat. No tak skoč už. To tady někdy bubne, ty vole, to je dost. Nahoru vylez, dělej. To je docela hodně. Jo, takže teď dolů. Doufám, že to stihnu. No, teď to mačkám. No, mačkám, ty vole, a nic. To by člověka opupinkovali, to. Tak teď nevím, jestli mám skočit. Teď už bych to nedal. No. Kuž skočíš. Ach jo. Že on nechce poslouchat. No super. Pojď rychle dolů. Dolů dělej. Nahoru, vlevo, dělej šup, šup, šup. Hop, hop. Tak fuj. Jsem se lek. To bude zajímavý tohle. Taky. Takže po trubkách nebo co? Jo. Já jsem teda zvědav. Ježiško, to bude. Takže hop. Co? Chytneš se tam? Nebo můžeš slíst tady? Nemůžeš. Když to tak dolů nemůžu? Nechci. Vyskoč, ne? Sakra. A nebo můžu dolů? Zkusím to, no, když tak to poferu. Ne? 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 Papa. Po těch hlavě? No, když já teď za roh vůbec nevidím.
bych řekl, že musím zase nahoru. To ještě teda zkusím takhle. Jo. No, ještě mě zlob, ty vole. Dělej, lezu. Hop. Ne. No, tak skákej, ty vole. I can't plant a peg here. No, hop. Ty vole, já spadnu zase. Ne, já nechci spadnout. Dělej! Fuj. Ofous. Při tomhle musíte podržet nějak šipku vlevo. Je to dosti debilní teda. Jo, teď už se dostanu na tu plošinu tamhle, kde to bych měl v pohodě stihnout, tak dělej zalez dolů. I don't think I can make that drop. Tak co, proč nemí... Zus, Mario. Too high to drop from here. No, drop mail, no. Nemůžu skočit. Cože? Jako nevím teda, jak se na tohle mám dostat. Co? Se mám houpat? Jo, tamhle háček, no jo. Co si ješim. A houpy, a houpy. Jak vy... Ježišmarja, o! A jsem mrtvej. Dobře. Takže doufám, že nepůjdu celou epizodu. Jinak to ukončím. A tím pádem by to bylo, jo. Bylo dost kratší. Tak to je dobrý. Tak aspoň, že začínám tady. No, tak tam sléz dělej. Takže. Mezerník? Jo. Takže... Ne. Dělej, lezu. Šup. Doprava. Op. Ty vole, zase spadnu. No tak. Už skoč. Ty vole, zase mi nechce skočit. No way I can drop that. A je to. Tak, repec. To dost debilní, protože on, když chci skočit, tak on se takhle to a pak musíte ještě, myslím, zmáčknout šipku. Les nahoru. Ty vole, tak les. Už zase neleze. No tak, ty vole. Teď už to asi nestihnu vás. No, to bych řekl, že určitě ne. Dělej. Dělej, šup. O, tak. On se tam neudrží. To je jasný, že jo. Takže tohle fakt asi utnu. A uděláme to tím způsobem, že se setkáme tady úplně. Protože... Jelikož... Teď jsem mobilem zmáčknul escape. No tak teď nevím. To musíte snad stisknout na jednou, teda. No. Dělej. Máme něco k žrádlu, co by ho doplnilo. Cigarety mu seberou. Maso. Ne. Tohle? Taky ne. Takže nic nemám, to jsou samý jakoby lékárny, což nepotřebuju. Tak už tam skoč. A lézu. No, teď se ty cigá hoděj teda. Ježiš, to jsem zmáčknu zase špatný. Tak to jsem pěkně. Prr. Deli, je v ambulanci.
Aha. No tak to teda... fakt super. Teď bych potřeboval ty milk. Docela bude zajímavý. Jo, já mám skočit sem. O, no, ten náboj se vyprdne teda. Tak dělej. Houpí, kroupí a hop. Dělej, hop. Lezu, lezu. A, šup. Za to, kdybych to věděl dřív, tak to takhle nefailuju. I když, teď mě znáte trošku už, ne? Houpí, kroupí, počka snědla. Cože? Tady to nejde. Někde nějaká džuzna nebo něco? Ne. Žádný háček. Tak hold, musíme dolů. A haha. Tohle bude dobrý. Tak dělej. Lezu. A nahoru. Nebo dolů. Nikde nic. Bude docela zajímavý, pokud to stihnu se dostat až nahoru. Tamhle asi nebude nějaká plošina. Takže... jo. Les. Ne. Dostaneš se tudy? To určitě ne. No tak teda musím až sem. Tak šup. No. Jak jsem se chystal dělat na PlayStation 2, jestli znáte Black, ale to fakt hrozně škubalo. Skoč! Kurva, už mě zeser. No, skoč tam. Teď to zase nestihnu určitě, že jo? No. Tak dělej! Já, teď mám Ečko. Ečko, tak, choj. Aj, to jsem si ani nevšim. Že mám kotvu. No, tak tam skoč už. Hop. Ale... bylo strašně malý FPS, takže to nepůjde. Jo, je to samej barák. Kam jdeš? A to si děláte srandu, ne? Já se mám dostat až tam na ten mrakodrap. Jinak jako... padlí na hlavu, ne? Škoda, že ta skoba nejde sebrat. No tak hold, musíme tudy. Docela dobrý, ne? Tady jo. Nějaká krajina nebo... moře? Asi moře. Přesto se dá přejít. Ve skutečnosti bych řekl, že by někdo spadnul. Jako třeba já, že? Tak... ale kudy? Musím... tady by měla být nějaká lávka. Pam pam param pam pam param. Tudy ne, tudy ne. Ježišmarja, tamhle nahoru. To si ještě vylezu sem. Protože to bude docela velmi zajímavý. A vůbec nevím. Tak lezu, dělej. Jestli se tam dostanu. No tamhle vypadá, že by mohlo být něco. Doufám, že tu nic nespadne. Jo, kromě teda tohohle. Jaj, dělej. Ne. Ty vole, no tak... co je, ty nemůžeš nahoru? No už jsem se lekl. Už jsem zase mohl spadnout, ach jo. Tudy... potom... já chci nějaký hamy papit, už měl do zásoby. Není, no. Když vidíte, tak musím tudy.
počkejte, to nepřišel jsem tudy. Jo. Ale... Pořád mě to směřuje jakoby tamto. A já se mám dostat tamto. No, tak to musí být nějak jinak. Takhle asi, no. Takže tudy. Jaj. No tak to si vezmu šíp. Doufám, že z nich má někdo vestu, protože pak budu v prdeli pěkně. Co máš, bouchačku? Uka? Ne, nemáš. Jsi slepej, jo? Máš! Ty vole, ještě, že tak. Ne, to není tvoje zbraň, vole. No, ještě, že mi to vrátilo ty kulky. Co, hoši, potřebuješ pomoc? To je škoda. Ne? To by mě zajímalo, jak se tam dostali. Nikde žádnej výtah. Výtah teda. Bych se měl asi pro jistotu skrčit. Jo, tady je to dobrý. Nějaký hračky tady nejsou, co? Vestu mám teda zatím plnou. Takže tu dydle. Po schodech potom nahoru? Jo. Ještě se podívám, jestli tady fakt nejsou nějaký... Nejsou. Tak pojď. Bych si měl dávat asi trošku majzla. Nevím, co mě tady čeká. Ještě jsem to nehrál. Ale řekl bych, že jich tady bude docela dost. Nevím. Aha, Einslick. VT. Veřejná činnost. Máme někdo klečí. To je docela blbý teda. Hey, that's a big bow. Well, please don't take them all. S čím chceš pomoct? It's a long time, but we finally got some to grow. Já nic nemám, ale. You can take one or two. Jo, holka, musíš mluvit česky. I hope you can find a way to fix the elevator. You've come to fix the elevator, right? Cigarety by si chtěla, co? Nemám. Běž si koupit do marketu. Jo? No, nemrkej. You're a pretty good climber. Could probably reach the roof. Hey, over here, please. I feel terrible. I'm worried about my boyfriend. He's been sick all morning, and it's getting worse. Vakcína, jo. No to jsem totiž použil. Nemám. Měl bych zase. Please call on me. Prosím, prosím. Třeba to někde tady bude schovaný, jo, ale nevím. Bych to nepoužil. Jo, tady vás je. What do you mean, do I like your dress? It's a tattered mess. Hey, how did you get here? Já tě nezastřelím. Když budeš na mě hodnej. One of our friends went down there before it ran out of power, and it's been stuck. Jo, friends, já jsem tvůj tak přítel. Ježiškote. Ty vole, jak je to vysoko. No, vylezu na vejtlech a může spadnout, ne? Bych se ani nedivil. Což bych řekl, že asi spadne, protože... Tak vypadá. Je, to jsou krásné dveře. Tady jsem byl. Tady jsem nemůžu, takže fakt do toho vejtahu.
Nejsem Spiderman. Co to tam je, baterka? Co? Nespadne to? Ne. Hop. Hop. Dobrý, zatím to drží. Ale bude to asi zajímavý. Tudy to nejde. Kudy? Tudy? Jo. Hey, how did you get here? You must be the man my son talked about for the elevator repair. Speed. Co mají s pavoukama, ty jo. Ještě není vidět. Jsi nahoru. Tak to asi bude někudy jinudy. Tudy. Tudy. Tudy, tudy. Jo, už to mám. Nejspíš. Hej, to byl dobrý. Můžeš vyskočit nahoru? Nemůžeš. A nešlo by to jinudy, co? Nejde? Lezu, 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 dělej. Dělej, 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 šup. No, tyhle tak vylez. Co to tady je? Kamera. Kvejtach nepadá. Já jsem ho dostat tamhle. Jo, dobrý. Nahoru, nahoru. Nahoru, ty vole, nezlob. Což vylezu úplně v pohodě. Výjimečně. Doufám, že tady bude nějaká animace. Nebo video. Že by bouřka? To asi ne. Painkill. Pick. A pick. Super. Vážně super. Že řekl bych, že se to tady snad i uložilo. Nevím. Bych musel spadnout. Což nechci. Já musím zas nahoru. Určitě. Vylez. A to jsem si asi teď pěkně. Ne, dobrý. To tady tamhle je okno, tam bych se mohl taky schovat nejspíš. Uvidíme, jak se tam dostanu. Dosti tady fouká. Ne, tudy to nepůjde. Ach jo. Wow, dělej! Sakra, že já jsem to vzal blbě. Ne, ne, ne. Vylez. Kecáš. Hop. Proč tam neslezeš? Kvůli ty desce? Jo. Ale, hodně. Jo, fakt tam je deska, takže to asi... Takhle. No, najednou to nevadí. Ach jo. Dobrý. Ještě jednou nahoru a už nebudu blbnout teda. Up. Nahoru, nahoru, nahoru. Doufám, že se odrazíš. Neodrazíš. Lezu. To už jsem mohl udělat předtím, že? A když spadnu, takže to bude konec. Tam nejdu. Mám jednu, když tak skobu, tak ji můžu použít. Hop. A to budu muset teď. Ach jo. Škoda, že nejdu vytahovat ze stěny, to by byla docela sranda. Tak. Klezem. Nahoru, vole. Já chci to okno. Kurňa. Dělej, dělej, dělej.
Foj. Takže safe máme tady. Retrievy. Nejspíš. Ale možná už to dostanu nahoru, kolik je. Ještě 5 minut, jo. Takže půl hodiny. Ne. Jo. Takže se budu muset ještě vrátit. Kurňa. Akorát zdržuje. To se za to omlouvám, protože mě to fakt jako takhle nebaví. Vy jste museli koukat na ty moje opakovačky, že? Tady už by mohl vylíst? Ne. Takže sem. Když se teda postavím. Když si jakoby odpočinu. Tamhle možná bude kotva, tak to zkusím teda. Teď už máme dostatek energie. Les a nezlob. No hop, skoč. Ty vole, tak skočíš. No. Ty vole, to je hovado. Jo, mám. No, super. Tak se teda musím dostat. Já už budu skoro nahoře. Doufám, že to teda všechno stihnu. Tak slez dolů. Jo, dolů. Dělej, nebo spadnu. Dělej. Fuj. Viděli jste ten fail skoro? Ty vole, ne, tak to je hotový. Hop, skoč. Hop. Dělej. Ty vole, to snad není možný. Tak já si myslím, že to bude jednodušší. Dělej. Dělej ještě kousek. No. Uf. Tak, jsem se dostal sem. Vážně, dneska už to ukončím. Takže jestli se vám to video líbí, ještě nechám... Co to je? Můžu se spálit, ne? Takže tím pádem se s váma tady rozloučím a doufám, že se vám to líbilo. Příště se svezem asi, jak vidíte, tady dolů. Jak to tak vypadá? Asi jo. Ještě se radši podívám. Jestli... Jo. Takže mějte se. Nazdar. Maser se loučí.